Ke slavným pyramidám v mexickém Chichen Itza v pátek zamířili zástupy turistů, kteří zde chtěli prožít podzimní rovnodennost. Podle očekávání místních odborníků na cestovní ruch však kvůli majským kalendářem předpovězenému blížícímu se konci světa turistická horečka ještě nabere na síle. Podle majské tradice označuje podzimní rovnodennost začátek sklizně a je počátkem pro počítání nového roku v rámci majského kalendáře. V tento den také sluneční paprsky procházejí okny slavného chrámu sedmi panenek a vytváří iluzi plaza, plazícího se dolů po stěně hlavní pyramidy. Letos jsou oslavy rovnodennosti o to významnější, protože už příští rok skončí starověký majský kalendář. Konkrétním datem jeho konce je 21. prosinec 2012. Nevím, jestli to nakonec není jen další vábnička na turisty. Každopádně mi připadá zajímavé, že je jejich kalendář cyklický, takže svět vlastně neskončí, je to vlastně jen začátek nového věku. Místní obyvatelé pak berou celou hysterii kolem očekávané apokalypsy s nadhledem. Myslím, že to je jen výmysl kvůli lidem, kteří něčemu takovému chtějí věřit. Konec světa měl konec konců přijít už v roce 2000, pak v roce 2006, no a teď je to rok 2012. Ve skutečnosti se nic nestane. Staří Májové používali kalendář, který začal téměř před 5000 lety a který skončí 21. prosince 2012. Na soudy o tom, co se po jeho konci stane, pokud vůbec k něčemu dojde, je však ještě brzy. Podle některých historiků přináší konec kalendáře především začátek jeho nového cyklu.